No dobrý den, pane. Máma je tam, jo? Ty máš auták. Já ti povím pozor. Jojoj, co to bylo? Ale co to bylo? Co to bylo? Prosím tě, jedem, pojď. Půjdeme. No jasný, super chlap je to. Žádná bačkora. No pozor, ať zase nenarazíš. Ti překáží ta paní židle, viď? No, taky oběd, no dobrý. Paráda, dědo.